Takže zdraví lidi, vítejte dnes do dalšího vlogu. A je to vlog z leteckého dne, my jsme byli v sobotu, bylo to asi, nevím kolika to mohlo být, prostě tady v sobotu, nebo v neděli, hovno v neděli, takže toho prvního jsme byli na leteckém dni v Plasích, tam je nějaký den ve vzduchu, nebo jak se jim to jmenuje. No tak jsme tam prostě byli, já jsem točil nějaký sestři, nějaký timelapsky, prostě všechno to tam je. No a prostě jsem tam chodil s tímhle statinem, co bloguju, a to lidi na mě každý čuměl jako na blbečka. A nevím proč, ale já tam jdu a jenom jsem si třeba takhle ptách na hlubu, protože tohle máme 70, abych viděl okolo ty lidi, to třeba v tom záběru. No tak jsem si to vytáhl a nějaký většina lidí čuměl na to, protože bylo to velký, bylo to docela nenápadný. Tak na to čuměla a jo, já vám ještě ukážu ten stativ. Takhle je normálně trojnožka, takhle ještě zavřená noha a takhle stativ. A ještě se dají takhle ty dvě nohy vytáhnout tohle. No tak koukněte se na ten sestřík, já to tady budu nějak prodlužovat. Na konci se ještě uvidíme, možná, nebo už to končím, ale spíš se tam ještě uvidíme. A tak zatím. Tak jo lidi, snad se vám sestřih líbil, timelapsky tam byly asi dvě,
A snad se to líbilo prostě. Bylo to zase jakože něco jiného. Nějaká náplň vlogu a tak. Tak jo lidi, pokud se vám toto video líbilo, dejte toto video lajkem a já se vám rozloučím a vám příště čau.